Vidíte tu lávu? Dneska si zahrajeme Země láva. Každopádně čím víc lajků tady bude, o to větší šanci budu mít na přežití. Máme tady první kolo a rychle musíme jít nahoru, protože si myslím, že za chviličku se pod náma začne objevovat láva. Ježíš, já jsem spadla. No tak takovým tempem nevím, jestli jako vůbec přežiju. A já nevím, jestli je tady nějaký časováč, nebo jak poznám, že láva začne stoupat. A proč oni jsou dole? Tak teďka upřímně nevím, jestli nám hrozí nějaký nebezpečí, protože hodně hráčů je ještě dole. No, já radši vyskáču nahoru, nikdy nevíte, kdy to přijde. Je to ale teda pěkně vysoký. A já teda nevím, jestli to bude stoupat. A už je tady láva. A já nevím, jestli stoupat až úplně nahoru. Tak to snad ani nestihnu. Ale já hlavně nechci spadnout, když tam už úplně zalezá ten strom. Mně to přijde nekonečný a mám fakt strach. Ne, já jsem spadla o trošku níž. Mně přijde, že ta láva už je úplně blízko mě. Ale já už budu nahoře. Chybí mi poslední skok. A jsem na úplném vrcholu, víš, jít nemůžu, takže já doufám, že tady tohleto přežiju. Jo, dívejte se, tam je ještě jedna typka, jsme tady společně. A držte mi palce, ať to dobře dopadne. Stihli jsme to. Ó, láva klesá, ježíš, já mám radost. A všude to vypadá jako že nic, jako by tady žádná láva vůbec nebyla. Já jsem mezi přežitýma. O, teďka tady máme nějakou, nevím, budovu. Všichni šplhají nahoru, takže já jdu taky nahoru. Nás je tady strašně hodně. To vypadá jak nějaká garáž nebo něco takového. Ale to bude asi jedna z těch lehčích map. Protože my už jsme nahoře. A láva už za náma co opět stoupá. A vypadá to, že tohle to jsme taky dokázali. Jak nic, tam ta mapa byla o něco těžší, jo, tím parkourem. Ježiš, ale i tak, ta slečna je dole, ale nedobrý vylezla. Ona to udělala schválně. Ježiš, ale to by byl fail, kdyby se to teďka s náma potopilo, že? Takový prank. Ne, zvládli jsme to. Teďka nás je více, takže já jsem minule přežila nakonec jediná. Tak to je hodně hustý. Co je tady tohle? Já chci taky do vozítka. Go, a jedem. Jo, říkám, že jedem. Ježiš, já tam někoho přejíždím. Můžu ho přejet? Teďka musím jít asi zase tam nahoru, jak tam jsou takový ty modrý, nevím, trubky, šprušle. Ježiš, jak tomu říkáte? Napište mi do komentářů, jak říkáte tady tomu modrýmu. Já si trubky. A já jsem zase oproti ním taková úplně jako veliká. Doufám, že všechny cesty vedou nahoru, vypadá to, že jo. A tady tohle to je trošičku těžší země láva, než jsem hrála minule. Minule to bylo jednodušší, mi přijde. Teďka musíte lézt jako do větší výšin, je tady více parkour a ta láva stoupá fakt rychle. Jo, já jsem tady sotva vylezla a ta láva už je skoro u mě, vůbec nedává prostor. Jo, je nás zase o něco více přeživších. Ježiš, rychle, pojď. Dobrý, stihli to ještě. Druhý pokus, já chci do vozítka, jedu s někým. Tak jeď. Já už to vidím, my zase nikam nestihneme dojet a spavne nás to na další mapu. Teďka tam bude takovejhle veliký domek? No fakt? Myslíte si, že tady bude výtah? Ne, jsou tady schody, ježiš, já jsem se naivně myslela, že tady bude třeba výtah a vyleze nás nahoru, jakože nic. Nevadí, tak si to vyšlapem, hádám, že zítra nás budou bolet asi trošku jako nohy, trošku namužený svaly. Ale důležité je, aby jsme přežili, aby jsme první, aby jsme ve vedení. Kde jsou všichni? Běžte, než bude stoupat láva. Proč jdou tak pomalu? Já už ji vidím v oknech, jak ona stoupá. Není to vůbec hezký pohled, protože já vůbec nevidím, kolik mi zbývá ještě k tomu, aby jsem došla nahoru. Ale jo, už je tady střecha. A ještě rychle na střechu, z té střechy se dýmí. Když tak to nevím, jestli je bezpečný tady jít. Ne. Můžu až na komín? Ježíš, já jsem propadla komínem. Halo. No tak teďka, jestli mě to... sežehne, no tak to bude konec. Chápete to, prostě já jsem propadla komínem. Tak teďka se všichni modlete, aby ta láva nedošla až k tomu komínu. Bože, ale nejsem tu jediná. No nemůžu, jo můžu vyskočit. Dobrý, tak jsem na komínu, jsem na nejvyšším bodu, teďka by všechno mělo být v pohodě. Jo, láva klesá, zvládli jsme to. Paráda. Potom je tady takové menší oby. Ale ta mapa se přepíná tak rychle, že já jako jsem bez šance si tady něco vyzkoušet nebo se zabavit, no vidíte, dříve jsem spadla. Co je tady tohleto? To jsou nějaký schody zase někam do nebe, nebo halo?
k nebeské bráně, nebo já nevím, jak se to má vysvětlit, no nic. Tak prostě jdeme. A zase jsem na prvním místě. Myslím si, že ten běh mi jde hodně dobře. A to je jako všechno. Teďka nahoře už budou normálně schody a budeme tam, nebo... No fakt. Tohle je nejvyšší bod a můžeme čekat, co se stane. Tak ne, že lava stoupá, ale my se podle mě propadáme s těma schodama. Dívejte se, jak to tam padá, ty schůdky. Tak to není vůbec hezký pohled, jo. Držte palce, prosím, jo, láva se zastavila. Já vám děkuju, že jste se na dnešní video podívali, pokud se vám líbilo a budete chtít další díl, tak klikněte na tlačítko like nebo napište nějaký komentář a hlavně dejte odběr, aby vám žádné další video už neuniklo. Tak jo, mějte se, ahoj!